Takže, budeš mluvit pospátku, jo? Budeš. Budeš. Budeš! Nazdárek! Dneska jsme si pro vás připravili takovou, jakoby dalo by se říct, challenge. Ve které jde o to říkat slova a nějaké kratší věty pospátku. Tady Blondýna si stáhla takovou jakoby aplikaci, která nám to bude jako kontrolovat. Jmenuje se to Reverse Talk, kdybys to někdo chtěl vyzkoušet. Tak se můžeme začít strapňovat. Připravila jsem si papír s různýma slovama a větama, máte se na to bude číst a my to budeme se snažit říkat pospátku. Překvapivě. Takže začnu já. Kočka. Akčok. Koška. Straka. Akart. Straka. Lampa. Apmal. Lampa. Lednice. Ecenidel. Lednice. Ponožky. Ikžopo. Nevím. Obožky. Marnice. Ecenirám. Marinice. Bagr. Rgap. To nejde. Vagr. Vagr. Kamera. Aremak. Kamera. Olomouc. Colomou. Omolost. No to je dobrý. Tak jo. Pardubice. Ecibudrap. Pardubice. Že děláš srandu, ne. Sešívačka. To asi Ačka vakčís. Kavakška. Ne. Kombinéza. Azen imbok. Kombineza. Špatně. Jak to? Ale nezní to tak. Tvaroh. Horaft. Stvaro. A jo. Doklady. Idal kod. Doklady. To je krásný. Jako věty. Teďko zbudu věty. Pes byl doma. Sep, lip, amot. Toma. Byl. Pes. Why not? Moucha je na stropě. Eiports an ei achuom. Moucha je na stropě. Mates je idiot. Se tam. Ej. To jdi. Idiot. Je. Máte Masová vražda je hřích. Chýř ei adžarv avosam. masová vražda. Je hřích. To zní hrozně hezky. Mám tě ráda. Mám, eď, Adar. Ráda. Ještě mám. Mám. Nesnáším fialové slony. Inols. Evo ja Lajiv Míšán sen. Nesnáším fial. Aj ove slony. Sloný. Fuj, tak to by bylo asi tak všechno. My doufáme, že se vám naše komolení, teda spíš Sabinky komolení, já mám talent, líbilo, že zanecháte like, komentář. A odběrem nás podpoříte v naší tvorbě. Ale počkej, tak tam řekneme, že ať čtou náš blog a musíme to říct, že máme taky blog. Jsme strašně rádi, že nás sledujete. A doufáme, že budeme ještě natáčet dlouhou dobu. Takže tohle už je asi opravdu všechno. A s Kryšnou! Blondýna si tady udělá větu, která začíná a končí a má tak, řekněme... Já jsem se dala Mám jsem jedničky na vyzvědčení. Šperetka, šperetka.